je body dobrý. Takže já bych to chtěla úplně od začátku, jak ta sliba začala všecko do detailu, protože když už se to zaznamenává, tak ať je úplně všecko zaznamenané. Takže začneme. Domlouvali se ty svatby, když se dva seznámili, byli se z lásky, to se probíral. Takže jak se to domlouvalo ty svatby? Byly námluvy. Námluvy a došli ty svaté. Svaté, protože naše řekli, no to není jenom tak, protože já jsem byla zvánu a ten ženík nikdy z městečka, víš? No. No. Takže... Ne, to byly ty rozdíly. Tak to bylo. No, tak to ano, bylo. Takže o tom, kdo kde bývá, že ve městečku tam to bylo. Ne, to tam byli sedláci a naváněno růza. Ne, podruzi. No, podruzi, správně to řekl. No, prostě to šlo. To bylo americká štruci. No, ale tak námluvy byly, no, ale to se to do... No, tož to nebylo takové dajně krávu nebo to, tak tož... To se pobesedovalo, aby se neřeklo. No, ale jak to bylo ze Šimčenu a s masáříkem, to také víš, ne? No to se rozešli. Už měli třetí ohlášku a nechtěli dát jako Šimci tu krávu, tak se rozešli. No. Ano, aj tak to bylo. No, potom to, si, potom to si brám Mažu Bachanovu, o kolik roku ona jako byla mladší. A žila víc. A masářík celý život byl nemocný a ze všech těch ročníků žije. Ještě můj. Tvůj, no, Jelenek naproti tatětova. Maruš Černý. Tak Jelenek je nemocný tvůj, ale on byl... Vlastně to žádání o ruku bylo, jako, ano, že ty rodiče ano. Toho ženicha došli s ním do té rodiny. No do té rodiny, ano. Do městí. To za mě ještě to bylo. Za ním. A potom ještě víš, potom ještě víš, co dával ženich nevěstě těrtuš. Až ano. Na třetí ohlášku, ale ne? No, na druhou v něm šla ta nevěsta. A já jsem dostala od ženicha, já vám to všechno řeknu, dostala jsem od ženicha fiertůšek a tetička jedna, teďka Pepeníková, víš to? To my jsme tam byli na řádku, všetci takové, ale tak mysleli to dobře. No, jak vzácná nevěsta, takový aj fiertůšek dostala. Jich baví. Ale za mě zase se nosívalo na třetí ohlášku. Já jsem darovala rodičům, ženichovým, babce fiertůšek a dědový košulu. No, to už vidíš, to si to už bylo opačný potom. Ale ten a nebyla jsem u nich až na tu třetí ohlášku. A otevřela jsem dveře a první se mě ptali, jestli umím líčit, jestli umím krmit kačeny a jestli umím dojít. Jo. Tož může žít dál. Můžeš, a nic mě nepodali. Stála jsem mezi dveřama, ani mě nic nepodali. A jenom mě řekli, no však co vy velice hajci jste mohli mě. Máte jenom děvčická já. A tři. Ale to vždyť vy jste byli, měli jste koně. Jste byli sedláci. To se tak nebralo. No, takže ten fiertušek, ale ten fiertušek byl takový, tedy nebylo, to byl po tedy válka, tak zehnali ho strýček Vavra Mitáček. Kalos. A takový tuhý, zelený brogát. No, ale on se dal namalovat do lhoty té malých stvíš. A byl krásný propíjaný. Udělal se z něho krásný fiertůšek. Že jsem tak Janička Bachanková to aj dělala. No, a že jsem ho měla velice ráda a dala jsem ho včel Švecom. Ještě jsem ho dala Švecom, aby ho dali tej panici, co mají tej tetičce, co to tam kolébají děcka. Ale kde ho dali, nevím. Ten je, myslím. Dobrý den. No, takže tak to bylo. Já jsem měla takový zážitek. Ty co? Ty už vy jste se nenamluvali. Ani mi ne. Já bych to měla vykládat. A domluva ty rodičů, ale to vždycky. To prostě o té svatbě, jako jak ta svatba bude, nebo to... To se každý... Ne, každý si dělal svatbu sám, ženík si dělal svou svatbu a nevěsta si dělala svou svatbu, tam se nic nedomluvilo, ani se nikde nechodilo, ani nikdo si nevykládal, co budeme chystat nebo co budeme vařit, to neexistovalo za našich dní. Až potom, až já jsem začínala vařit na svatbách, tak bývaly svatby, každý zvlášť, u ženicha byla, u nevěsty byla zvlášť, až po delší dobu, se
začali dávat dohromady, až se začalo vařit na Babích horách a už byly ty, tam pekla. Ty měli málo vidličku na stole, ty to měli špatně, ty chtěli to on vařit, ty chtěli to, už tam, už to tam nesedělo. No už to tam nesedělo, některé svatby, co jsem já vařívala, tak se skrz tady toto aj rozešli. No já, když jsem se vrávala, tak jsme vysili z 50 kilo mouky. To je to normálně. To však já jsem z metráka u borde. No. Mísa, počkejte, k tomu se dostaneme, no? No. Tomu jídlu. Já teďka budu pokračovat dál. O těch ohláškách mi řekněte, jak ty ohlášky probíhaly v kostele? Kolikrát musela být? Třikrát. No. My na první ohlášku jsme byli u Antonínka. No, to bylo akorát v tu dobu. Mm-hmm. A na druhou jsme šli jako do, na tu ohlášku, no, do toho kostela. Ženich už měl vonicu. Na druhou? Na třetí, já jsem. Ne, na druhou. Já, mm-hmm. Tak za mě, já nevím. Za mě na třetí. A je, ano. Že? Ano. My jsme tak stejně. No, na druhou. A nevěsta teda oblečení měla to, co dostala od toho ženicha. A musela mít na každou tu ohlášku nové oblečení. Ano, nové oblečení. A boty, a všechno. Od kmotřenky dostala vždycky fjertušek. Od kmotřenky dostala, jednu nedělu dostala od kmotřenky, jednu nedělu od ženichu a jednu si kupovala. Ano, ano. To je tak to bylo za mě. Ano, to bylo za nás. No. Ale žádnou košulu jsem ženichovi nedávala. Já jsem dávala. Aj ženichovi, aj starým Buncmanovi. Ale já ne, protože my jsme naši diváci ženili, nebo dělali tři svatby. To by bylo košulí. V čem by mohli všechny, když oni dvou kluků ženili a dceru tak to bylo, jo. A my jsme byli najmovači a my jsme to začali. No pěklo se zase nebylo tolik jako ty vdovičky, cukrová, jenom byly ty vdovičky, proto zase netráka pěklo. No to šale už a nebylo to zase čajovský pěklo. Tak to nebylo, to bylo to však nejavčilka, to je jisté. Tedy za mě tak tolik nebylo. Ne, je to pravda. Já přece u Dohnalu jsme byli na Váně, když se kluci Dohnalu vyženili, brá si růžu bajzovu a tomku. To byla svatba, tam se z metráka péklo to a cukrová bylo jenom trošku, jenom před kmocháčkou. To si pamatuju, že děcka jsme uvozili pod stolem a uchytali jsme to. Tak to bylo, to nebylo. A kmocháci museli sedět pod obrázku. Ale no a na tu svatbu tady se vozilo, to to zabezpečení, tak kolik do čeho? Bylo to nějak určené, že třeba kmocenka kolik si spoštěla, a do smrti nezapomenu na kmotřenku tady pod hospodou Mitalenu. Já jsem vařila Maří Šimkově, co měla Vaška na Činčavě, jsem tam vařila svatbu, ale to byla kmotřenka, na tu nezapomenu do smrti. A co? Protože tady, když donesla na tu svatbu, to jste neviděli, a potom, jak byla svatba už v sobotu, tak jeli pro ňu, furt se to chodilo zvaty, a třikrát ta kmotřenka. A ta došla v ornátě bílejůce, na zádoch měla koš plných tých zázvorek, pamatujete si na ty zázvorky vysoké, demion vína, demion slivovice a ještě peníze. Na to nezapomenu, protože já jsem byla v té kuchyni, já ji vidím za oknem chudou babinku, ale já ji furt vidím jenom za tu kmotřenku. Svadební dary jako takové věc, jak se dávalo dneska, se nedávalo. Ne, házalo se dokola. Nevěsta musela mít svou výbavu nachystanou. Ano, to měla, ale házalo se. Ale peřiny měla. Tedy nebylo žádný hrnečku, ničeho. Ani potřebné věci, jako třeba nějaké náčení, takové věci. Když jsem se vdávala, tak jsem podostávala akorát ty veliké osušky, jak když ty froté od kmotřenky, od jednej, od druhé kmotřenky. Ano, já nemohu kmotřenky jsem dostala cíky. A obraz jsem dostala nad postel. Ano, to dávala vždycky kmotřenka. No. Však ta Mitalena došla také, ještě ten obraz na ty postele, tu elipsu, ano, Večeře páně. To já si ti toto si ano, a já, my jsme dostali ten obraz. Večeře páně, že? Ano, ne večeře, panenku Mariu. A co se o tom to, když to vozila tu spadbu netajili, třeba vozili třeba i živé slépky, nebo... No ale většinu se dávali živé. Živé, ano. A
všetci sa zešli, ve středu sa zabíjali, všetky babky sa poskázali, jak když to chlapi tam nechodili zabíjat zepky, to jenom babi. Ale v pondělí sa začali dělat lokše, nadělalo sa lokši, nasušilo všecko a ve středu sa jak když zabíjali slepky, zabíjali ve čtvrtek sa pekli a ve čtvrtek už sa nosil, vlastně ve středu už sa večer nosil, v úterý sa nosíval na tu svatbu. A musel být něco nachystané. No, ano, když se vaří peku ze 3-4 svatby. A ještě jsem teda chystávalo se to doma, vždycky všecko kdy? Ne, u pekaře se to chystávalo. Tady jako u Jožky. U Jožky a u Šinčíku. U Šinčíku a já jsem bez měsí u Bordoša. U mytáčku v Kledetově. No, na tři strany. Takže doma tady ty vločky se nepekal vždycky u pekaře. Nikdy u pekaře, protože tam se to aj mísilo. Tam jak se chleba mísí v té díži, tak nám to tam aj zamísili. A to potom jsme nesli na tu svatbu, tady se ještě stoukalo doma. Ano, to byly takové půdry naťupané na hlubokém tanečku, že byly takové cuplíčky. A to třeba tři ty válečky neslo se. A sýr se nosí, tvarok. A vajca se nosili, cukr, mléko nebo smetana, ale obyčejně nosili na ty vdovečky tu smetanu, to sbírané. Smetana a slépka. A rodina ta, teda dobytek zabíjali jaký? Prasata, krávy? Prasata. Přesně, ale ne, jauvky. Já co si pamatuju, už aj za mě se. Ano. Já si pamatuju moc. Já vím, že prasata moc rodin, co zabíjali jauvky. Ano. No my jsme také, to jak sa Franci, počkaj, ale ještě já si pamatuju, že třeba byla ta svatba, už měli do kostela a šli ty kmucháčci. No. A tak motřenka teprve nesli slépku, ale nesli ju opařenou. Tu už opařenou. Už opařenou a já tak ty paprče vidím. To se nesla s těma paprčema. No, opařenou, tož vidíš, to potom už dali, asi jenom tak to nesli. Ale motřenky, některé ty donesli opařené a některé to donesli živé. Většinou živé se to za mě už, ano, za mě už ne, motřenka to donesli, ale jako děcko ale si pamatuju. Ale ta jedináčka to bylo... Jo, tak jak motřenka, jakože ta se měla předvést, že ta dala vždycky to největší. No a potom ještě byly dobré jak motřenka, co jsem vařila u Jelenku, ne? No. Tam byla Semiluša na těch svatbách. No. Tam zase i vedle byly Maruše, jak se jmenuju to, co je místo staré, kočí, to byly kmoči. Oni byli šikonále. Tam nosili no. Také a starý museli sedět pod obrázkem. A potom jsme išli na Štíviča, ty jsi tam byla také se mnou, jsme jí naštěvali, jak ty křičali, že Roba, neodkrývajte ho, nemá trenky, jenom gumu zdatí. Ale on byl nemocný nebo co? Ne, ožravý byli tak spát. My jsme vezli třeba z Jelit a v konvičce o Harkovu vodu a na té dvůkou loběžce jsme jeli naštívit ty, já a ještě Novotná a tam jsme se vyvalili na postela. To jsme byli ve Vlčnově. No, ale předtím jsme byli v nedělu ráno naštívit Mocháčka. Ty si to nepamatuješ, vidíš to? Mocháček ležali a Tekička, pro Boha vás prosím, ho neodkrývajte, on nemá žádné tréninky, jenom gumu z gačí. A to na co tu gumu měli? To se viděli přesvědka, jak chlapi, ne? Potom jsme ještě jeli Tondu Sobišového naštívit s tím jelitem, Tonko, na té dvou koloběžce. Já jsem šla po ty zámu, jeli jsme jak širo, oni na straně. A vzpomínáš si, jak jsme tu svatbu vařili a důle humna jsme jezdili na té koloběžce a jak děcka křičeli, co budeme dělat, kuchařka jezdí na koloběžce, my nebudeme něco jíst. No a potom smíráš do Vlčnova. No. A je, ještě, ale toto nebyla svatba a jak mě hela 50 nebo Jelene, tak ty jsi tam chystala a my všetci pořád, proboha tož jak, kde to ta hela dělala, ona vždycky jenom donesla všetkého. A já říkám, no kdo to jenom dělal, a ona nám ale neřekla, ne. až potom. Ty jsi byla zákrutá v tom chlípku tam. Ne, to tam měli jakýsi kumbálek a jenom to bylo... Ne, jenom, že když do na mě došel, poladěna, sašli výscat, a se svítilo, pravda, a já jsem tam vařila, ne, a všecko jsem to chystala tam na ty stůl, a oni... Sakra, že hela
to je? A já. No. Tak jsme si říkali, proba Jan, takové všelijaké tyto. Jak to ta Hela děva? Hela nám to vždycky donesla, zástěrce pěkně nám to dala. Ona měla zástěrečku, Bělučku, já jsem mi řekla, ty musíš vypadat. No. A Malenku. No, Bělonku. Kdo jí to nachodila? No. Potom jsme se dověděli, že to byla ona. Byla tam se mu vždycky týjaj, na tých svatbách no, jsem týjala. No, vždycky jsem ti pomáhala. No, tak ty si všecko píš na tu svatbu, aby jsme tady probírali svatbu. Ale tak ale píšu, nebojte se, poslouchejte, ještě můžete vykládat. Tak, Močenka, co všecko donesla, to musíš, a to se oplacalo. Kolik si kdo poštěl, to se mu zase oplatilo, tak si to napiš. Protože prvé nebyly ledničky, tak jak čírka a mrazničky. Ne. Tak prvé se všechno, a i zabíjačky, to se všechno roznášalo. A myslím se do rána. A jednou tady byl, dělali kanalizace před Bordošem a já jsem ve 2 hodiny šla přemísovat bylečky, víš? No, já, ano. No, šla jsem jí přemísit, já jsem si říkala, tož 2 hodiny stala jsem ho, nemýla jsem na kole. Říkám, rychle, rychle to přemísím, ještě si pospím, půjdu do palu a potom půjdu to, co jsem tam dělala. No. Do palu, mísit a to. Já jsem ti zeskočila a spadla jsem do toho vykopaného jako kanálu. No ale snad, já si myslela, že jsou zabitá děvčiska. Křičela jsem ani živáčka nikdy a potom jsem se vyštrachtala. Přemístila jsem buchty a jela jsem dom. No takové to bylo, tak to bylo. To bylo u Bordoša pořád hrozný. No, u těchto a potom no, tam se Musela jsem vždycky ráno, buď skoro, nebo do rána zamísit, přemísit a oni došli třeba na 5 hodin, babi ráno už pékli. No. No to tam potom ta Janáska dělala, ale nám to za nás vždycky pekaři. Ano, ano, ještě mě to vykládali, dávali mě poučení, když jsem začínala pekař s klebetová mytáč. Ten mě zaučovali na to. To si pamatuju jak dnes. No. Oni dělali aj když... Ale oni byli hodní člověk. No, velice. Oni třeba lidé jeli do pola a dali jim zamísené a než jak jeli z pola, to už měli dělalo. Napečené rolíky. To se tak dělávalo, no. Co jim byli takový dobrá. A my jsme chodili na Činčavu v Libosvárovi. Tam, kde jsme museli péct dvojčky na svátky, na hody, na plechoch, to se tak nosilo. A chleba, každý týden se pěklo 45 cent chleba, to se tam nosilo. Vidíte, z Libosvár dali tomuto pekařovi Karličkovi Dolněnčanovi zadarmo ten recept, který na ten chleba, že to byl chleba, který pékávali oni. Pak děti jeho chtěli 1 000 000 za recept Pofibingert. Je, vidíte, jak to umí z peněží dlouhé. Tak ale jako, ne. No, co může být, že? Ano. Ona to pekáno chtěla, ona velice stála, ale chtěla i ten recept, to ani řekli dobře, ale 1 000 000 na vrch. Je to? Ježiš. Že tam ke mně chodí... To jsou dneska všetci výsledky. My jsme čaj doma pékali chleba. Prvěli a já s babi Bojčenu. Doma v peci 7 pecnů. Já ano, jsem jich vždycky... 7 pecnů, ano, no. Máš pravdu. A malý ten okrh, ten první takový kůšček chleba, okmínovaný, osolený, no. První, to si nepamatuješ, ne. Babinka to tam strčili, to bylo tak strašně dobré. Jenom potom zase, že jak už to bylo upečený chleba, tak potom tam dělali vdouky. Ano, na takové lopatě. Tak to tam popleskali a vdouky. To vždycky pepka. Ale když třeba kluci Ferrantovi bylo také jak čertů, ne? No. A něco se odehrávalo, byli někde v poli, tož babinka myslí v týdně a vždycky říkala, Maženko, trochu tam zakůřím a ty vdouky se upečou. A vždycky se upékli. Ja, zvlášť. To zvlášť také pékali jsme na Vánoce a na Velikonoce a ty lidé okolo nás si vždycky došli. Takže, po jeden další. No. Když to teda bylo, rozjeté ta svatba svíce, jak se dělala svíce, kdyby, jak, co? No to se nedělala svíce, to se dělali vyvoničky. No, odpoledně. To se začalo hned na večer nebo odpoledně, když se dělali voničky. Byly 2 družky. Ano. Byly 2 družky a...
starší a mladší družka. Třeba to byly z ženichovej strany a jedna z toho. A ty se zešly a donesly si krušpánek, mašličky a nadělali voničky. A potom, jak šli ty hosti na svatbu, tak každý jim připěli voničku i družky. Svíca byla, ale to, co bylo, jak když u nevěsty ne, spíš se to odehrávalo jenom u toho chlapa. Chlapé se učívali. A byla gořelka nebo nějaká gulaš. Zabíjalo. A potom už já, když začal chodit po svatbě vařit, tak už byla svíca. Zabíjačka celá, komplet celá zabíjačka. A doulečky napečené a už všecko. Za mě ta Pepka Křápková na moju svícu, já nevím, nepamatuju no, si. Ne, to ale tak bylo, jak to tak, říká to nečo. A tak jsme byli u ní u Křápku. A voničky. No, ty voničky. A věnečky z rozmarínu, ne? No, ano, ano, to, ano, dali, a to byly na šňůrkách a to se dalo na hlavu. A či se to nedává? Ne, už se to nedává. Prosím, já jsem nebyla, to byl nějak nepamatu, že nevím. Čírka je věnečky, dítě. To na oni budou škole a už mají úsek. Poslední věnečky. Janoško, když jsem vdávala, když jsi brala Juru, tak ty měli ty poslední věnečky, které jsem viděla na svatbě. Pařenka Janoška, našla strýce Janoša Mitáčka, Mařenka, co umřela. Já už si nepamatuju vůbec, a chodila jsem po svatbách a nevím. Oni měli svatbu na Velohradě. No, takže třeba se to ještě někde dává, ale... Ale dává, já to mám, akorát jsem si ho schovala, ten obrázek, aby mě ho dali do hrobu, tak ještě tam mám jeden u Přímáňovi. U Přímáňovi jeden se dal, ten ženichův se dal, ženichovi, dva ty obrázky a ten svůj jsem si dala zase také za rámeček, za obrázek, co jsem byla u Přímáně, že ho tam mám, to se dávalo. To se tak dávalo. A ty vaničky se dělávaly klasicky z krušpánku, tak jak se dělávají? No, tak já jsem. Ženich měl? Rozmarín. No, a potom už dělali. Ale potom byly voskové, jak když už dělali. Ale jak my jsme se potom brali v kroji, tom, jak šli ženich a nevěsta v kroji, tak to nebyla ta vosková na tom, to už byla táto sedlická, taková barevná, co se nosilo za baranicu. No, ke kroji patřila ta sedlická. No, takže jak šel na druhou hlášku, tak měl tu bílu, protože byl jenom v šatoch, a na tu svatbu, potom jak byl v kroji, tak už měl tu vonicu barevnou. Také kroji. A když teda ještě jako dřív, to si pamatuju, když chodívalo opravdu jenom v kroji ti chlapi, že nechodívali v oblekoch, tak jenom tu rozmarínu nosívali na ty ohlášky. To spíš ano, pokud se nedělali ty voskové. No, ale potom, až potom se začali dělat ty ten voskové, ten rozmarín se dával, jak dávali se voničky, to jsou mucháčkovi, dali a družbě. Rozmarín. A družbe. A světkové také. Světci měli ty rozmarín. A světci měli ty rozmarín, ale a kmucháček. A kmucháček, to byla nejhlavnější osoba. No. Pro těch se chodil koběru třikrát. Ano, no. Bože, já jsem nikdy si už nadávala. A pro tituláčili dovedete si představit tu nevěstu, Věra. No a to nějaké písničky, co třeba zpívali ty chlapy. No, ale museli ještě chodit zvat nevěsta na tu druhou hlášku. Aj družbe, nevěsta a nevěsta ženich. Všetci do jednoho. Ta trojica musí, a ne každý extra, jako, ale vždycky nevěsta se ženichem, družka, starší s mladší a družba. Jako každý zváš. Ano, každý ale zváš, na tu svatbu, na třetí ohlášku se to zvalo. Ale nevěsta jako chodila poslední, napřed chodili do no, to je jedno, jasno, já už nevím. Ale tak to ale všetci museli jít do toho domu, jinak by ty lidé nedošli. Oni by nedošli. Oni by byli urazení. Jasné. To muselo sa dovoliť pozvať. A močenka ta sa musela zvať ešte. Mucháci ešte aj předobiedem. Před večeřu, po každú sa pro tých mucháčku muselo chodiť. To sa zvalo aj ja nevím, aj co nedonesli na svadbu. Kde ja cíti to? Ja vím, že ty Pašková Maška, co si brala hrubého, tak byli mucháci s našimi děráčkama a oni nás došli zvat. A my jsme tak běkali, chtěli jsme jít na svatbu.
A naši říkali, no to nemůže, my jsme tam nic nezanesli, nemůžete jít, ale to potom zas pro nás došli, tak my děcka jsme šli, my děcka. Já si pamatuju, že naša Lida, ona je ode mě o 10 roků ne, a naproti nás prachaře lábany mařena se vdávala do kvačic. A veliká byla svatba, ne, a naša Lida tak řvala. Ona chce jít na tu svatbu a taťka řekl, jak chceš jít na svatbu, nejsme rodina ani nic. A co, ale však měli od nás výpoštěný fukar. No. No a byla na té svatbě potom. No, to byly takové zážitky. Ale děcka byly vždycky na svatbě. Vždycky celý Činčavý byla, když byla na Činčavě, celá Činčava děcka byly na svatbě. Ty seděli pod návratí a tam se jim dalo všecko a děcka létali. No, vdovečky. A sorovky. Ale i pojista sorovky. Takové malé červené byly a žluté. A tím drátkem zamotané, že? To, v čem chodila ta nevěsta? Měla věneček, kdyby měla šátek na pozvání na ty ohlášky a jak to znamená? Ne, šátek, šátek. Tak jak do kostela. Tak jak do kostela. No, a potom už na druhý den, já nevím, my už jsme neměli čepení, jak to, že? Ne, to už, to už na druhý den čepení už se nenosilo. Ne, to už ne, protože ale už potom čepili tu nevěstu. To jenom babienka vždycky zpívali, že se to tak dělalo. No ještě Motřenka, jako naši machovatáně to vždycky vykládali, mamčina, sestra Jurovatá, měli čepení do vlasů. Jako. Aha, no, do rána, to bylo se o večer začátek. Do rána no, tak spali za stolem. Ano, a do rána spali za stolem a potom mě řekli, potom mě odčepovali jako čepení a dávali, uvázali jenom bílý šátek už. No a to ještě sam měla Mariša filmovat v huku, ale protože to pentlení se dávalo do těch vlasů, proto to v huku nebylo. Pravdě, masážička to říkali, no. Ne, protože to, tam už to měli tak to čepení na tom, víš, ale oni tady už měli, to byl... už měli kopec, ano. Už měli tvrdý, no, říkali no. Masážička. Jo, co, vlčnověnky, ty už mají tvrdý kopec, jako ano, toto, ano, ale my musíme do vlasu. No, ležel vždycky se na stole. A tam je samozřejmě na tak. Když byly ze dvě, ze tři svatby, a všechny šly aj v pentlení. A že těch bab to umělo. A kdy nastal jako ten zlom, že se začalo to čepení dělat takové pevné, aby to bylo pohodlnější? No, no to už až za nás. To potom osma čtyřicátek. To šťastná babka. Babka šťastná, ne? Po válce. Ano, šťastná, šťastná to dělala. Ano. No a to jsem měla táto Helina mamka, ta Lenkova to měli dělat, tak Heli udělali čepení. A to čepení, no ještě potom, jak to nik Šuráňův umřel, ještě pořád to čepení bylo. A pož, ano, fungovalo. A pořád jsme to vypoščávali. Já mám také čepení. A na pohřebí se chodilo přece za drůžky, ne to bylo moře drůžek a byli ty už, co to měli nasadit už na hlavu, už se to nedělalo. A to byly takové kaňky pěkné, no, ty kaňky krásné. Blatničanky to ještě mají, ty kaňky. No. Ale že to peru, ale my to máme. Mě to dělali mi táček. No ty ještě máš ze starého. No, a mi táček to uměli. Ty to máš ze starého. Ano, ano, ano. Protože to jsou takové delší všecky. Ty slzy takové. Ano, mě tam šťastná jenom portu dali. No už nebylo, ty kaňky nebylo. Byli, ale museli se dívat, vidíš, já nechtem mi tak, že to uměli. Já jsem ode mě měla vypoštěné to čepení Marta Mahdalova a nechala si ho jako udělat, ale kde já nevím, kde to jde, jak to dělá. Ne, v Hladnici nevím, kde jde. Nejde zahradiště. To říká ta Zdeňka. Ale nemá tu nošu. Ne, nemá, ona má podle mě, oni si to moje vypoštěli. Zdeňka Lajková se tam nechala. Má aj tu kaňku, jak já mám, tož tu kaňku podle toho má udělanou taky. No, podle toho ji má udělanou a to jsem se jí potom, jak mě ho donesla odezdat, to jsem se jí ptala, kolik stálo. 9,5 tisíce. Ano. 3 tisíce jsem dala. No, to byly poslední čepení, co dělala. Už to nedáš. Já 2,5. Dneska jdu u nás Milá Dasenicová, říkala, že byla nakupovat ještě plátno, nevadí to, že mluví mají o plátně, že? A povídala, že jí baba řekla, poslední berete, už odnikat nám nedovezu všechny fabriky, co tady toto dělali, všecko zkrachované. Ano. No, a ještě řekali. To nechce chytat krop. Ne, to ne, to už vozí, to je dovážané z Ruska, ale ty naše, jako to naše, poslední, že slovenské plátno,
prodané všecko v Hradišti, že taková, takový rumrej, že hrůza bylo. Že ta Milada, ona je také všady. Ano. Kolik z toho vzala? Ale 22 poumaných metrů, povídala. Co jste jim udělala? Víš, ta Šuranková se mě čůček vzala. To však oni to bude. Víš, ta víš to využijí. Však ano, však to využijí. Ta ještě je košla. Ano, však já jsem si nechala vyšít pro dětská ty natahačky, no. Ani věci. To však když si s tím pracuje, tak to je něco jiného, ale že dá to víš, tak doporučuji. A to povídám. Já jsem koupila celý štůček. Už se to neděje. Už je konec, že? Konec povíla, tak já po sezóně. Ne, už to nebude. Už ta... to všechno to už, já nevím, co to já zapadne. Já nevím, jak to dopadne. Kdo má, to šmá, kdo nebude, ano, to už nebude. Takže, nevěsta, jak se vyprávala? Co moslem jednového, co moslem no, oblečeného přesně? Květušky měla, tak jak jsme říkali, na každou ohlášku dobu. A i šáteček na každou ohlášku, a i jubku, všecko měla nové. No všecko nové muselo být. Boty až. Všecko aj boty. Už měli jenom takové obyčejné, třeba ze saskama takovou jsem měla. Ale bývaly krásně. Jak si sas zvrávala, to já mám to vyšívanou takovou s těmi napučenýma týma. To už potom bylo šindál to. A ornáty, no, už potom začínaly ty ornáty. No. A na tu skoňu musela být kompletně nová. Ano, všecko nové. Kdo na to měl? Kdo na to neměl, všeho aj ve výpoště. No však právě, to se vypošťává. Do čepení já jsem měla tedy vypošťané, odkalo se. A i rukávce. A i rukávce jsme měli svoje. A možná v tom kroju však to víte. Nebyl šorec černý, ale bílý fjertu. A s těma fjertuškama, my máme po babičce našej Hajkovej doma ten tůl. No, takže ten byl nejstarší. No, myslím. Já vím, že to už až babinka hajčena. Modrý z bílý s modrou mašličku. Já mám jak myslím. Po babce už peníze. To už je po babince. Já jsem ten už máme tůl, město 50 roku. Jeden zachránila, jak naša Zdenka koupila barák od těch Polášku, tak no, oni měli z toho tůlu ušité záclony. Ano, to tam by, to se šilo. To se všeli, jak a vyšívalo. Měli stůlu, došla jsem k Vůncmanům a měli z toho na ty tepírání. No. A vyšívala se třeba vynevěsta vyšívání na ty rukávce a tak? No, to vyšívala, to už vyšívala. Třeba ty jsi vyšívala, já ne, já jsem měla už po naší ročí dělala, já po mamce, já už se vyšívala. Naša mamka si jako babička si vyšívala tvoje. A já se zdědila. Ano, a já to se dědilo. Já jsem zvlášť, aby se hodinové měla vysoké boty. Ještě před dvěma rokama jsem v ní chodila. Na Vysočinu, na zemědělský ples. A do rána jsem v těch botách tančila, dojela jsem dom, boty se nemohly vyzut, tak jsem spala i ve vysokých botách. Potom teda, jak šla, to byla vlastně také módní záležitost, ne? To oblékání těch bab, tak jak je to furt. No. Takže po těch tuloch byly už potom hned brogáty. Ne. Tituly, to... Deliny. Tak jak když brogáty šli jak no. Hned byl takový, nebo takový, byl nebo... růžový no. Tul, byl světle modrý, byl bílučký, to byl nevěstovský, babinka říkají, ten se dává do hrobu. To mě vždycky připomíná babinka. Ano, to se dával. To jsem se vdával a v tomto půjdu do hrobu. No a potom začínaly být delíny, nebyly no. Takové, trošku se svítily ty růžičky a drobné, potom byly průha květy. To má ta penková. No, ta penčina, to je ten najstarší. No, ten, no ale to, že průha květy se nemyslela, že v den vdával, ne? Ne, průha květ se nosil na pohřeby a za družky na svatbu. A i na úvod. A na úvod. Ale myslím delíny význam. Ne, delíny, já si pamatuju delíny. Už jsme se bavili, že teda první byly ty tule, pak byly delíny bílé. A potom už bylo. No oni delíny byly v všech barvách. Ano. Já bych zelený, ty, černý, ty nevěstovské mě zajímají. Jako ale nevěsta musela mít všechny. A víte, ještě na, jak bylo boží tělo, to, že ještě naši babienka měli také ten fjertušek, ale nebyl to tůl takový, no musel prostě. Tak svítit. No. Ale co to bylo? Co to, ježi, atlas. Atlas. Jasný. To já mám ten atlasový, já ho ještě mám po tej hřbeni. Atlas. A už to se už se tak rozkrajuje. Měli jak když vlňák a bylo to bílé plátno a to měli tak přes ruku, no, na to boží tělo. To je ten lantušek. Lantušek. To je ten lantušek, to se nosívalo. No, proti dešti se nosívalo. A
To no, vždycky... každá babinka musela mít vyšitý ten nantušek a nosila ho přes ruku, postila a byl na lavici. Ale jenom na Boží tělo oni to. Aj v neděli. Protože já tak si na to Boží tělo vždycky to měli. Jmenoval, oni to říkali nantušek. Já to si nepamatuju. No. Oni měli skříň a tam měli... A oni ho měli pěkně vždycky vyšitý, ten na ty konce vyšité pěkně. A na dokola byla krajka, ale prací taková pěkná. No, palazory nebyly, a to si nahodili, na sebe našli. Ano, protože palazory nebyly. To byl ten lantušek. A ornáty jsou teda nejmodernější? Ano, ornáty, to je všechny ornáty. To všechno už. Já jsem samou rok ještě spíš, jak oni No a ještě teda se optám, mohla by nevěsta třeba i věneček, když třeba na to čepení neměla? Nebo... Ano, mohla, normálně. Ano, směra neměla to. Takový bíl, jak je přijímání. Ano. To většinou měli, nebyli všichni v pentlách. Ne, v pentlách málo kdo. Málo, to jenom ty bohaté. A když teda šla nevěsta, v čepení mohly být i družky, a když byla věneček, mohly být i družky. Ano, mohly být i družky. Já jsem v tom čepení chtěla jít, ale naše ratajská ta už tom nechtěla jít, byla ve věnečku. Spíš měla svatbu, ale já jsem chtěla v tom... No, já třeba, když ten masářík se ženil, to byla, myslím, první největší taková slovácká svatba, takže oni byli jako tři družky v pentlách, on v kroji a 14, myslím, nebo 16 nás bylo v ušničách a pruhák větlo. Jak jedna, to byla řada jak... A soukané kordu. Ano, černé soukané kordu. To ještě na naší svatbě ratajská je a všetci máme soukané kordu, jak kde se podělí. No. Ani žádná z nás už jiné obleče, jako teď. No, no, ale to, že by se to jako aj dalo třeba ušit, k tomu průhaž květy to patří. No, včela našla Kača v muzeu starou tu kordlu, tu sukenu, a ona není, ta má jenom na jedné straně to vyšívání a ty kytky. Ta to má to... To je oranžové na obou dvou stranách? Ne. Já dělala jednu jajce. Ne, je to hlubské, je to ostrý, to kostrovské mokají. Jenom kytky. Já jsem ju dala Janě Bachanovi. Jedna kytka, tu dělá dvě kytky tady vyšívání a na zadku tady kytky tři. A ne, ona tato má takové, ale ne takové cifrování, jak je třeba ten tulipán. To bylo takové, kdyby pletené z tenké nitě. A ještě takto oblemované zelenou mašličko. Je to jako, že to opravdu, je to hlucké. Tož možná, že to tam bylo. Ale je to hodně staré, je to velice krásné. Možná to tam bylo. Kdo to našel? V muzeu to našli. Muzeu. No, nevím, to je moc staré. Nevím, to si zase už nepamatuju. Ne, to říkám, to je opravdu velice staré. Za mě se nosili, já jsem tu černou jako sukenu měla a byly tady tři kytky, tady jedna kytka a na zádu byly menší takové, jak když tři. Ano. Ale já jsem měla tam také. Ano, ale malé, menší než menší, na parádi. Poštěla jsem u konci a není. A družky teda... Museli být oblečené stejně? Ne, nemuseli. Každá je věček, světlušek ale... mohla mít každá, ale světky. Ale, no, každá ano, ale světky. Světlé. A věnečky normálně, jako, když měla nevěsta čepení, tak měli i družky čepení. A když měla nevěsta věneček, tak měli i družky věneček. A byly dvě ty družky? Nebo ano, dvě. Starší a mladší. Starší a mladší, bo z jedna to z té strany. A když byla veliká rodina a chtěli jít za ty družky, ty děcka, tak byly všechny za ty. Ale všechny byly ve věnečku. Ano. No a ženich teda. Ženich musel mít co nového na tu svatbu pořídit. No tož oblek mě v nový. Ale když teda ještě se chodilo v kroji jako ten ženich, že už ne, já vím, že potom později už chodili v obleko, no, klasicky, ale když ještě teda chodili ty ženichové také v kroji. No tak musel mít cukený kabát, takový, jestli si to pamatujete. Pamatujeme si. A to měli ještě naše taťka, aj gatěty. Sukne, a oficírky, boty, no, jako to ještě. Teďka v tom měli. No. A to ty gatě neměli už to vyšívání. Bez cifrování. Však tam je to napsané, jak jste to předváděli, na tom papíře to máš všecko napsané. No. No a to však ten naši děláček, když tom byl, posledně v tom byl kočí, včilka už to tam byl, myslím, že byl zase.
To što se děláte k Štefaníku už ženili. Nic jenom sukený kabátek, gatě bez cifrování normálně a vysoké boty. Ale museli být tmavě modré. Ano. No to z černé. Černé. Takže jako normálně vyšvanou pošlu kordlu, ne. Ne, ale a když šla nevěsta, jako v čepení, tož aj on musí být v čepení. Ne, jako on musel být v kroji. On musel být kompletní kroj, ale když to bylo s věnečkem, už ne. Ne. No, ale já, když jsem se vdávala, tak já jsem, my jsme všichni byli v čepení. No a ženich je už ne. Ženich je byl jenom v obleku. No, v obleku. To vím, že to potom později už to ty to chlapy nechodili. Tak začalo jít. Však myslím, tvůj také byl v obleku. No, pravda, že. No, to už bylo všechno v obleku. To ty tři vonice moslemy té baranici, místě, ne jednu, ale tři ty vonice ten ženich? Ne, jednu. Tady nevíme. Ne, toto neříkej tetka Píčkova. Třivonice. Třivonice, že teď tam ošel. Ale ne, to si nepamatuju. To si ani já nepamatuju, ne, že by se Třivonice museli. Jedna vonice. Baranicu tak nevěznu. Jednu vonice. Ale bo třeba potom ještě tu, to by se byla třetí. Tu vonicu, už třetí opravdu ne. No to tu by u mě jenom, když na tu druhou ovášku nešel v kroji. To vím, že šťastná něj udělali. Že nevěsta jim musela udělat tom, že nikdo jim dala na to. Na tu druhou ohlášku, ale potom už na, jak se v kroji už nemohu mě tu biju, už musím mě tu barevnu. Bože, ale co mě na hlavě? To jsou mě na baranicu. Baranicu a voničku. Baranicu a za tím mě tu voničku. No. Máte kde se. Máte na matéčce. Ano, ano, baranicu. Baranicu. Ano, určitě. Baranicu. No, a takže s těma košilama tomu ženichovi to říkáte jak kdo, že někdo dával, někdo nedával. Já jsem ženichovi jsem jako dávala košilu. A já. A i vázanku. A i vázanku, a i tom jako... Tým rodičom. Rodičom já ne, protože říkám, oni dělali tři svatby. Tož babience jsem fiertušek. No však ano, babience fiertušek a dědový košilu. Já ne, já jenom jako... Já si nepamatuju, že bych děráčko... Tak třeba jak to... To už jak kdo. A zase jako to, když Blašikovrá mohla jo i vyšit tu košu, jako kompletně to udělat. Jo, mohla ji vyšit, ale to už za nás nebylo. To ještě moji rodiče i tak vyšívali, to mě začali vyšívat. Tak když už nevěděli košily, ano, obyčejné. Obyčejné košily. Městskou košilu a brogát. Takže, a když začala svatba, ten den, svatební, všecko, začne to od začátku. To už ráno se udělalo snídaní, začali se lidé scházat, tož se obslužili. No ale nic nejako, ale... štampela se dávala a vdovičky a čaj. Ano. Nic víc? No. A nebo třeba ani se nedávali ty vdovičky. Ani někdo ani nedával. To už bylo nějaké vdovičky čaj, ale potom už to začínalo hustit. Ano, potom už tlačenka, když se zapíjalo, všechno se nadělávala, obložený a já nevím, co všechno. Ale potom vymýšlela Mirec směšný vařit guláš. Ano, aj guláš. Aj guláš, ano. Guláš, jako a to si někdo dal, někdo nedal, ne, že by si museli sednout, že... Ne, žádný neseděl. Žádný nešli oni do kostela, to se pohostili, všetci se poskázali a potom... Jak když se museli odprosit, jak když rodiči... Nevěsta se musela první oblékat, to měla ta posluhovaček, to ne? Ano, oblékla se, až byla oblečená, tak potom šla, jak když šli někde do takové místnosti, kde byli sami a poděkovali rodičům za vychování a poprosili o požehnání. A i s tím ženichem, když už ten ženich došel, nebo ano, sama? Ano, a i s tím ženichem. To se připravila stolička na ní, ubrousek jako bílý a na to se kleklo a tak ty rodiče. A u někoho byla i klekátko. Ano. To už jak no, jak do... Když ten ženich došel, tak tu nevěstu musela vyvolávat, ne? A u toho se dělala i sranda, než to bylo vážné. Před svatbou ne. To víš, jak oni...
jak oni im jako žehnali ty rodiče, tak muzikanti hráli svatou pěsničku Mariánsku. Ale nic, žádná sranda před zákama nebyla. Až potom. Kyticu jste měli jakou? To je, já z Lili. Jak se to jmenuje? Kale. A takovou kyticu já jsem dělala na Baťově tedy. A tož tam jsem si ji nechala, já jsem chtěla, aby byla velice veliká. A víte, co já říkávu bývu. Co byla ta bývá, tak Rimbabu. Já jsem si sama, že nikto nešel, protože on na to nebyl. Já sama bych měla vonicu, kyticu, tak jsem šla k Vaškovicovi a oni mě říkali, víš co, já ti to udělám z této Rimbaby. Tak víte, co je to tam bývá. No, to z toho jsem měla kyticu. Ale sama jsem si ji nechala udělat, protože... Ano, to bylo z parádu. To tak bylo, a já za prstenky, to si musela i sama... Ano, že vaše. Prstenka, můj měl kamaráda Sadinka. No? A on říkal, jsou prstenky. Ne, je to ano. Ale škoda peněz, ne? To, co myslíte. No, a on ani neměl prstenky, ale já jsem jako si sama ty prstenky... A já? Já jsem chtěla, to jsem si ji objednala. No. A ještě tedy nebylo to, že můj měl víc karátový a já už potom jsem to neměla takové karátové. Tedy nebylo nic. No. A my jsme se brali poměně. No. No tak ale tož... Teď je krize a je všecko. No a to nebylo to vždycky, ne, že ta nevěsta tu kyticu měla. Nebo jak chtěla, ne, to bylo. Ne, to vždycky měla. Ale ani ne, to školikrát ne. Já vím, že Anička Bartoňová, já říkám, u Bartoňu, když si bral Franta Aničku, říkám, a kde máš Aničko kyticu, lebo jim jsem to říkala. Děláček začali létat po humě a už chtěli něco jí. Říkám, to nejde, když už to Franta nedá udělat. Někdo, za nás to teda nebylo. Někdo měl a někdo neměl. Ano, ona to říká dobře. Já jsem si chtěla mět, až jsem si udělala. A já jsem si chtěla mět, to jsem si udělala udělat. A to myslíte, že ti chodí na to dohnávka říkají, tož naši chlapci, ty jsou tak šikovní, že já stará musím nechat nevěstám kyticu udělat, protože kluci vůbec o to ne, neměli zájem. Ne, ani o to neměli zájem. Ne, to a to prstenky a to samé, ne? To je tak to samé. Také, no to prstenky a to byly jedinečné rodiny, no, které měly prstenky. No, to vaši rodiče, nebo tak to ještě ne, to ne, prstenky ne. To byly výjimky, takže si to, jakože... Ale to už vůbec... To tedy mi si začínalo, jak my jsme byli tam. Ano, a to začínalo, to ještě na to a kteří kluci byli třeba tak ve světě a viděl, nebo prostě takový nebyli z té sedláckého toho, takže ty už samozřejmě měli inší názor. Ale prdláš, jak můj být ve světě, co se ulehu. Také nedávám. Ne, já jsem chtěla prstenky, tak jsem chtěla. Tak já jsem byla ve světě, tak já jsem chtěla aj prstenky, aj kytic. Všechno. Tak jsem to nechala aj chtěla. Všechno, tak jsem to musela. Když se to vyštravil. Ano, je to takové. No však tak to bylo. No. To ináč nešlo, ale si... A včeraj musí dát prstenku, aj zásilný, aj všecky. Včera už je to všecko. A včera už není nic zas. A včera už není nic, však to včera v televizi ukazovali. Protože není ani svaťby. Však právě. No. Už jenom na psí knížku se žije. No. A to bývaly svaťby ještě, Janu, ne? 30 lidí, aj 50, aj 100. Ba, aj 100. Aj 150, však, to byly takové svaťby. Však my jsme měli také, myslím, 100 lidí na svaťby. No, to takové veliké svaťby. Naš Marek také 90, nebo kolik ještě. No, to už potom, jak začala Hája vařit, no, tak však my jsme měli svaťby na každej vařila, no. Že? Takže to už... No to se ani dá, že všechno vystěhovat ven. Ne, žinde, to bylo práce. A včelka... To bylo paučí za... Takové sekretáře, pane Jindbo, a ještě do dneška už jsou na těch schodkách odrazené kapličky, co se to stěhovalo. No to se všechno stěhovalo, no a tam to... A to se v pondělí, a to bylo teprve veselo, jak se to nastěhovalo. A potom jak se nastěhovalo, týdne se šovalo. Ještě se to užalo, ještě se chodí. Už bylo to. Já jsem taky chodila s koláčem a ty maškary a to. Ano, pravda, že... Nepřeskakovat. Ještě k tomu dojde, dobře. Koláč dojde, teďka jich chcou to. Cesta do kostela měla své pravidla, jak ta nevěsta mohla jít s ženichem. Takže to mě povykládáte. No, když jako jsme šli v těch pentlách, tak šla vždycky tři s družkama. Nevěsta s družkama. Ano. No,
A ženík za nima. Ženík to, a to šli za nima. A před muzikanti a před muzikantama děcka. A ano. Za nevěstu šli družky, ne, a mochať, no za nevěstama šli družky. Ještě další družky. Ještě další družky, když byla, když nebyly, to šlo ženom k modřenk. Tam Mikale na tu nezapomenu, to mám furt na oči. My jsme měli zarovno žufánku svatbu a růženu tuto v městečku. Nemravou, Mašičkovou. No, ano. A z muziku se muselo jít. Z muziku a oni byli všetci v pentlách. V tom jsme byli všetci v pentlách. No a potom už, když vy jste byli, tak už jste šli. Ty šla s kým? Ten družba šel. Já jsem šla ze starší družbu. Ze starší družbu jsem šla a to už švagr to byl, on už byl ženatý, protože měl sestru moju a tak se to už chodilo. Ano. Většinu ženatí už. No, no a, teď, a potom začali chodit. Ano, ženatí. Ano, ženatí. To byli. Kmukáčka, ale družka musela být svobodná. Družka zlovená, ale družba mohla být ženatý. On vedoucí u svatbu, ten družba. Jako to byl, když on se staral o všechno. A on teď ten družba musel dovést toho ženich aj k té nevěstě, když jako vyšel pro ženu. To došel jenom družbe a ženich. No, no aj na jaký a ta družka je od ženicha družka a jeden družba. A třeba šli přes celý huk z muziku. No. A ta druhá půlka té svatby, třeba toho ženicha, ty ušli zase si po svých také bez muziky. Nebo se ne, tak oni potom oni šli všetci pro nevěstu a potom se zeřadili a potom šli do postela. No, celá svatba šla do postele. Děcka, všetci muzikanti, všetci, celá svatba, celý huk byl venku. No, to byla kultura. Ano, to jsme se šlívat, bude svatba, jeden svatba. No, ano, ani se nevaživo. Když se vycházalo z domu, tak kuchařky museli mít nachystané vdovečky na taliářkoch a zákusky a všetkým, co byli okolo, jak když porozdávat ze svatby, aby si vzali svatbové. To se jako tak dělalo. A ještě štamprl potom. Aj kořávka, ano, aj kořávka. Samozřejmě, jako všetci ty svatebčané, to bylo oblečení to nejlepší, co měli. Ano, to však bažit. A s dětskama to bylo jak? Děcka měli oblečené, co bylo doma? Každý z těch obléků na stroji. A ještě lají ty růžové sukenky můžu připít. Já jdu do věcna. No děcka, kdo jich oblé? Ano, každý se snaží, aby to bylo co nejlepší nastrojené. Ale v natahačkách ne. Já potom, jak už ten průvod a to které děcko došlo, to už aj na tahačkách bylo v tom. Jako, a to se nechodilo, ale já jsem to nemohla říct, běž pryč, běž no, dále, nepatří se. To už se pročil, dělalo už tak, jak se to chodí. Těch na tahačkách se, já vím, že hrálo se jakési divadlo a měla jich, co já si pamatuju, že to byly natahačky, jedině tej Bobkovej, jedině rybníkáře. No, oni to šili a ona hrála jakési divadlo a byla v těch natahačkách, který první jsem viděla natahačky a naši babienka neříkali. V tom jsme chodívali na úky. Do pola. Na úky, když se hrabalo seno. Protože tam se nezašpínil, tak by pěkně vyšli na ty úplně. Ale to opravdu, to muselo být tak všechno nažehlené. A to bylo ještě aj za mě, když my jsme šli, potom jsme jeli na motorce už na tu úku obracat a to všechno čisté. No všechno čisté. Ale už v jubkách. V jubkách, ano, v jubkách a záskvětlo. Si mě ohrabovat, než ta úka ohrabala. Já jsem tam bývala s tou mamkou, ale všechny babi tak byly čistučky. Nastrojené. Má se to vyslejko a dova jsem odrázala z kere a obracala se sem. No. Prostě na tu úku se šlo ne, jak když okopávat. No, protože to bylo, tak to vonilo čistá práce. Ano. Ale však, když se jelo do pola, tak se nešlo tak, jak jsme, jak doma byli jsme, že? Vzali jsme si něco lepší. Vždycky. Jubka čistá zástupná. Ano. A došla se na pole a všechno dala na sedu. Půlka z přeslejka. No to děcka právě dnešní dobu vůbec. Ve škole došla z přeslejc. Ano. To bylo pravidelně. Nikdy nesměla zbýt v těch šatoch. Ano. No, už jsme za to svatby pryč. Takže když se došla do toho kostela, takže k oltáři šla nevěsta s kým? S těma družkama?
Oni potom se přehodili. Oni se potom, no potom mezi dveřama se přehodili, jak když jak došli v kostele. Jak se chodí dneska, že na levé straně nevěsta, na pravé. Ano, to už ano. Před velebným pánem už museli klečet. Museli. A velební pán si pro ní došli ke vchodu a vedli ne, k tomu? Ne, byli klekátka nachystané a kleku asi s tom my jsme ještě klekátka neměli. My jsme měli, my jsme měli klekátka. A nevěsty, ty družky staly za tu nevěstu? Ano. Zase ale už popáření. Popáření, to už starší družba, ze starší družby. A ta se hádali o ty a potom čekali jenom, až jim ten velební pán jako dají požehnání a hore to strhli důhle. Novým šikovnější. Ano. A ty věnečky se skovávaly, ale no, to smíš, že to měla v obrázku. Ano, já jsem to měla já také. To bylo za přijímanovým obrázkem. Ano. To bylo z rozmarínu a rozmarínu. To je ta švonka jich marma také. A já už jich nemám, už jsem to vyhodila, ale měla jsem to důvodskované. A ty tíca vysvá roky. Jej, dáči, tam jsem to měla ve psíše důle, strčené, tam to bylo rok. A manželský slib ten tak je pořád stejný, to se nemění. Kdo? Manželský slib. No tak to je, ano, to však, já myslím, že to se nemění. To já vím, ale že jsem říkal vždycky, stupni mu na nohu, stupni mu na pantofle. A on měl tak tvrdé tyto boty vysoké, jaké si myslím, vypoštěné od kosy, třeba to nebylo takové, že by měl nové. Že to ani jsem necítil. Nemohla. Já se bojím šlapala na nohu a můj furt to jíba. A to jsme se barva začali smít a tak jsme i vyfocení. Jak já mu na takové šlapu. Také jsme byli takové, mysleli jsme si na nohu a ještě na nohu a my když jsme byli, tož ještě jsme museli jít napřed na Národní výbor. No a šli jsme z toho Národního výboru a já říkám mojem, já jsem zapomněla peníze do kostela, jako na, to se říkalo, že má nevěsta požádat ženicha, lestí bude dávat peníze, víš? Jak se veznu, lestí jí bude v pořádku odezdávat. A to, když jí dá peníze, tak jí bude odezdal peníze. Já říkám mojemu, měla jsem peníze. A říkám, já jsem si zapomněla vzít do pytlíčka na ně. A tak odezdal doba. Všecko jsem využila. Všecko z toho měla počím. Dobře se ti to dolavilo a dobře se ti dalo. Takže vy už jste všechny potom museli jít aj na obec a i do kostela. Ano. Já ne. Řádníková první. A potom už mi brzo. Poslední byla Maža Dohnalová, co si brala Jakubička, ta ještě byla v kostele a hned po novém roku už byla. Ano, a to byla Maža Řádníková a tedy byly ta Mařka Jakubičková, Jelenci, Věra Nosková. Ty byly po 60 roku. No, 60 roku. A ty, a i ta Maďárka Anka. Bylo tedy strašně moc jich protože Stazina Mitáčková hore, protože nechtěli jít do nechtěli toho na to národní výbor. No, ale co se dalo dělat? Tady umřeli Diráček Háje, když oni se... A Mikor, já jsem měla vlivného kmucháčka svatbíka, tak já jsem musela se opustit. Ale proč náhodou? Lidé na něho nadávali, já jsem s ním potom dělala. On dělal v paru jako zedníčku dělal a nepili už teď. Už potom nepil, ne? Byli už jak člověk. A proč, jak on pil někdy? Málo. Svatbík, ten, co dělal před sebou. To já nevím. Dost. A dělali s podláskem zedníčku, oni tam opravovali všechno, třeba v těch kuchyňách líčili kuchyně a takové věci. A zpívali celý den, jenom to zvonilo všechno. Však on, když byla jízda králů, to šlo tam s tu jednu a neví ani, kdo to je. Neví ani, kdo to je. A hráli, tady bývali Šimon, nebo jak se jmenoval ten učitel? Šiman. A měli Libušku. No, ano. Oni všechno je pryč, ale Libuška Šimanova má hubičku jak kulatý míč. Ona byla taková. A my jsme za tými králama chodili. A měla Ježičku.
No, potom si, ale potom všechno jsme věděli, co ty co vykřikovali. Všechno ty dětka všechny uměli. No, tam bylo všechno. A potom ještě týden se furt... Takže když třeba to uměli postavený nový domeček nebo kupej, tak bylo ten oběd v tom domečku, které nechal. Ano, jenom, že domečky tady nebyly domečky, prosím tě, oni... Tak jak my jsme bývali tři rodiny v domě, staří dědáci, moji rodiče a my jsme tam potom bývali. Jasné. A nebylo takových místností. My jsme bývali v jedné, naši bývali v kuchyni, v výzbě a už jsme měli dvě děcka a staří děráci na zadku. No, to všechno. A včílka? A my jsme spávali se starou babienku. A babienka naši šli na mě aj žalovat. Šli za našima, naši tam zbývali. Spávali v takovém kumbálku a babienku jsme nemohli nikde dát, protože oni tam byli zvyklá, tak tam s náma spávali a včera šli a řekli, Martine, Tonka tam má chlapa. A jak víte, já jsem jich macala a ten jeden má fus a to je chlap. Vidíš to? Však já jsem umůl s mamou taky spávala v kuchyni a oni spávali staří jako v izbě. No a nic, všetci dohromady. Já jsem se tam tak u nich bála, tam byly myši v té kuchyni. Tam tak strašně rancovalo a tak to rupotalo, ne? No a můj potom Francekový výpravčí v Baku, tak chodím na noční směny a já jsem si říkala, no to by včera by já tady sama spávala s myšama. To jsem tam nastrážila. Pas za noc jsem chytla 12 myši. Prosím tě. Ano, to ale tedy to ani nebylo. Myšlece. No to však to bylo. A já jsem řekla, jako starém bundsmanovi, ježiš, já tady nebudu s týma myšem. No jaká fajnovka, bože, jaká myš. Ale oni opravdu tam byli až v posteli, ne? Posteli byla sláma, to nebylo. Strožok. Strožok plný slámy režim. Naši ty děláci měli ještě jenom slámu a babienka šli podpálit a vytahli. To se vždycky musí vytahovat. Vytahli a šli podpálit. To kdyby včekaj tyto mladí viděli, co my jsme prvé museli zkusili. A byli jsme rádi, tak jsme spokojeni. Jak se pěklo, tak aby se zašetřilo. Hlavně zdraví, žádné alergie, žádné. Ne. Že tak neumít ruky, musíš si umít ruce. Ruce, musíš umývat ruce. Ano. Ale prvé zjistila upéct dolky, lebo něco tož otep krožďáci, které jsme do kuchyně podpalila, počkujete na kolemě nalámala a přikládala. Aby se to upékla. A přitom se to pěkně pěklo. A krásně se to bylo takové mírný oheň. A každý týden vyjme z trubu všechny ruky. Začerněná cíle. No, takže dál pokročíme. Šli z kostela nevěsta se ženichem na oběd. Doteda do domu, které měli bývat. Takže když šla za nevěstu, nevěsta, tak šla k ženichovi. Tak ženichovi. No to že tam se rozešli. Ale oni u baráku se rozešli, jenom ty svadebčané jako z toho domu, co byli pozvaní do toho domu, třeba nevěstiného, tak ty tam šli na oběd a ty zase šli k tým ke svým na oběd. Ale dovedli jich až k baráku. Ano, až povrát. No, dovedli jich až k baráku. Potom už se to dělalo, že tam šli všetci. Jo, až na druhý den se nesl ten koláč, potom tam byli všetci a bylo to dohromady. Co se jedlo? No, co navařili? Ze začátku babienka Hajčena, oni mě vždycky říkali, že ze začátku se zabila jahůvka, a vařilo se jenom maso. Hovězí vařené, křenová omáčka a buchty. Zapékli ty takové buchty. No prvé ano, však to bylo. No a vdouky, ale potom to začalo už pánštět, babinka říkali pánštět. Jo, včera už je to pánské. Tak už se začínalo, ne? Už se vařilo. Slepičí polevka, ale byla grumu, to muselo být. To muselo být, ano. A lokše museli být to jináč, ale bez knedlíčku, ono tak to neexistovalo. Ale ještě potom říkávali babinka, že ještě jeho hovězí guláš, to se v kotle a já jsem vařívala.
V kotle plný kotel toho gulášu a to se jedlo s chlebem. Až se zjedu, tak se navařilo zase něco babka, tak to říkávali. A ještě ta zásmažková omáčka vždycky se vařívala. A já si pamatuju, když jsem začínala u vašej Mašky, tam už to byla několikátá svatba a tam jsme to začínali. Slépky byly, polévka a byly slépky na paprice, ta ano, papriková omáčka. A tam byl faláš a panáš řekl, že v životě nic tak dobrého nejedu. A tam už se vařily dlouhé šišky, už tam jsme museli mísit a už jsme začínali ty šišky. Že ta nevěsta musela, ty jsi sama ty šišky vařila? Ano, já na dvoře v kotle. Tam byly tři kotly, polévka, voda na náčení, šišky. No, a ta nevěsta, když teda chodila tu kmotřenku, nečekalo se na něm, prostě začalo se... Čekalo se. Se neobjedvali o půl druhé. Já jsem nadávala vždycky jak čerk, kde ta kmotřenka je. No. Už všecko bylo, až došlo jako kmotřenka, teplou se modlila. To ale prvej bylo, protože každý měl hospodářství a to museli všetci jít dom popoklůzat, jak a bez té kmotřenky a bez mucháčka se nemohlo začat jíst. Došli, teprve sa mohlo jesť. A modlilo sa, no. Teprve sa jedlo. No. Boli ľudí, to boli vykúdených místností. Áno. Co bylo? Všetko na dvoře, detská na dvoře, pod návratí a vechlevku, anebo kalosa. Tam si mluví vás? Nebyla si ze mnou kalosa. U kalosa bylo 170 ľudí a dvě kapele, cimbalová a dechová. A dechová byla až na vrchu na kopci, cimbalová byla pod návratí a celá strana přes celé humno byl udělaný stan a tam byly kotvy, šporherty a tam se vařilo. A kačeny se pekly u Bordoša. Jako 50 kačen se peklo tedy. Já když se zavdávala, mě vařili na svatbu od mamčina sestra, tetka Tonka Duvková. Ta vařívali a tož Táně vařili na svatbu a potom jak bylo po tož tetka Tonka z Brna, Uherková. Já Uherková, Táně vařili. Oni ty babky to vařívali. No, a mě myslím rozčichy. Potom po obědě, jak už bylo, tak už byla zařízená muzika v hospodě a ta byla až do večera. A došlo se večer, se pojedlo ještě něco zelé. No a potom, když se došlo, tož se házalo do kováč. A byla hlavní jídlo. Ano, a potom bylo hlavní jídlo. Polévka, ale byla vždycky. Ano, vždycky polévka byla vždycky. Slepičí polévka vždycky a buď zelé, nebo... A řízky. No, za nás byly řízky, ale ještě potom, tedy ještě to tak pečené maso bylo velice. U těch dohnáků si pamatuju, že pečené maso zelé. A vy už jste měli teda v dolečku už se za vás. Ano, za mě už jsme už půl metra a potom byla ještě jedna druhý den ta svatba. Ano, to baže. Popravky to se říká. A za týden nesačíná pováč. Načíná pováč. Za týden ještě rodiče, jak když aj... No to mám tady poznačené do saboru. Takže teďka jak tady svatby to. Takže poobědvalo se, šla se k muzice. Až do večeře. Až do večeře. A od té muziky se došlo zase zpátky. Začalo se potom házat do kováča a první to však, to víš, první rodiče házali, to ne první ženich, to první, ale první, potom první ženich, ty družky to říkali. No, však to říkaní jsem, já Josefce dával, tož to máš. Já jsem to posílala Kace a tož, kde je to, až já to umíš. Nevím, až to Kace já to umíš, až mám děti. Hradovská ji to mě a dala. To povykládejte to. No. Jak to bylo, všecko popište, jak to bylo, to začínalo to. Takže třeba došli jsme o té muziky a ta družka, táto starší, to bude vykládat. No, ta starší družka, jak když... Družba donesu ten kováč, družba ho donesu na stůl, dal ho. A ten muzikant začal hrát, hrajte jí, huci, hrajte jí, a vy ženichu hašte jí. První, jak když házal ženich do kováče. No, hrajte jí, huci, hrajte jí, a vy ženichu hašte jí. A vy ženichu hašte jí, hašte jí, hašte vesele. Hašte jí, hašte vesele, ať se jí srdce zasměje, ať se jí srdce zasměje. No a
ženich házal. Napřed, počka, napřed musela ta nevěsta říct, vlastně ta družka. Tu v říkanku. Tu říkanku. A ne až potom? Potom zházela se. Ne, to je Hežeš Havránku. Ne, Hežeš Havránku, to je až potom. To ani k tomu nepatří, ale ona musí nastrč klín a já ti až ti naházané peníze. Až ti naházané. Ano, až potom. Ano, až potom. Je to až potom. Muzikant začínal tady. Muzikant začínal totka týmto. A to první házal ten ženich, potom házali rodiče, potom házali kmucháci, družky, družbe, kmucháčci a potom sestry, bratři a tak to šlo jako detičky a vy ostatní, a vy ostatní vaštějí. A to se furt vždycky... Na vás rodiče čekáme, na vás rodiče čekáme, od vás do vinku žádáme, od vás do vinku žádáme. No tak se to jako... Na koho ani se nečekalo, ale zpívalo. No furt, a furt to, a to, neboj se, to trvalo dost dlouho, než se to všechno. A dvě hodiny. To bude hlavu, že už jsme tady po všechno. Hladní, všechny, pořízky. Ty písničky všechny. No to je furt stejné. To je furt stejné, to je furt stejné. Akorát na čeho člověka. A na čeho už až na to čistá starší družka říká. Starší družka, jak to začínalo, příště se nespomenu. No vidíš to. Já jsem no, začni to celé, začni to celé. Ne, to je naša mladší družka, tam starší Ježík, jak to je. Tak srdky to pěkně šlo všechno. Já to umím, ale to, já to v čekaj moment nespomenu. Ježík, a to bylo na papíře, kde jste to dali, já nevím. To však Hrabovský jsem to dala, Katka utekla. Ani to v tom textu, co jsem ti dala, Jani? Ne, já jsem se to moc nedívala. Jo. Přátelé milí, já vás prosím o maličké utišení a mé řeči vyslyšení. Bych novomanželům, našim milým přátelům, projevila vroucí přání, by jim Bůh dal požehnání. Již se stalo, vy jste svoji, nelze více rozdvojit, co Bůh spojil. Jaké svaté okamžiky to byly, když jste spolu před oltářem stáli, ruce sobě podávali a do stavu manželského vstupovali. Vy, pane ženi, jako Bůh dal Adamovi Evu k radosti, tak i vám dal sličnou ženu, byste snížil v blaženosti. A vy, paní nevěsto, vejte o to, byste mu povolná vždy byla. Nebo ne všem. Předně všem. No. A budete zlatým slovem do mě vašem. Abych se já déle nebavila a vám ještě pověděla, co ten koláč na té míse znamenat má. To je dar Boží, od Boha požehnaný, od pečlivých rodičů obstaraný, od kuchařek upečený, od pana staršího družby na stůl přinesený a mě do rukou daný. A kdo se na této svatbě nenají, ať si počká na moji. Moje svatba bude bohatá, zabije se na ní kráva rohatá, slépka drdolatá, okna za svým peřinama, dveře zapře sochorama a já s panem ženichem budu sedět za humnama. Hrky, hrky, patáky, obraťte se v dukáty a ty nevěsto nastrč klín, ať ti je tam nahodím. Jako a do roka séra nebo syn. No, a včelka je řekli, a co ty nevěsto za tým stolem tak smutně sedíš? Že na tom taléřku no. Málo peněz vidíš. No. Naši páni přes pole jeli, oni vzali sebou 3 vozy a oni ji naplní penězi. Veselá nevěsto, veselá svatbička, když tady sedí u tvoja matička. Veselá nevěsto, veselý stoleček, když za ním sedí u tvůj tatíček. A víc já nevím. A ta druhá družka, kdy to říkala? No ta potom říkala, ta druhá družka. Družbičko červený milý, tato paní nevěsta ti posílá kdož bílý. Bude-li více, bude milé na střevíce, bude-li věc, bude milé na čepec. A z vás, pane starší družbo, nebude nikdy mládenec, protože vám koza zežhrává věnec. Protože to byl ženatý chlap vždycky. Vždycky byl ženatý chlap, jak byl ten starší družba. U muziky a všady to říká. Víš, ano, ale to je každý to říká nejak jinak. Možná, že ty to máš nejak jinak. Neznám já nic, ale to, co ale to je dobré. To bude dané. No to mě teď... Já
jsem to napsala Josefce. A opravdu tady nevěste toho pětuška toho pěna sekretu. Ano, ano, to se vysypalo tam. To se tady nevěstě vysypalo. No, ona byla ve dvě spodničkách. Ve spodničkách, ano, to však váže, do tej zástěry. A ona potom něco vzala a dala tam, jak když do toho, pro ty družky, jak když hodila tam nějaké peníze drobné, jako. Víš? A jinak si to nevím. A toto je všechno svatá pravda. No, to tak. No a my, když jsme se brali, tož my jsme byli tři nevěsty u děráčků, kotačků. Každá jsme seděli v jednom kůdě. Než kolik mohli to no, rozpadnout. Já tam se byli všetci. No, vaši. Já jsem myslela, že každý doma. Každý. No doma u nás, jako jsem neházeli do koláče, ale u kotačků, když jsme byli, tak jedna nevěsta seděla v jednom kůdě, druhá seděla v druhém kůdě a třetí seděla v třetím kůdě. Každý házali. No, ale už se nedávali jako dary, se nedávali. Dary se nedávali dary. Ale my jsme a nevěsta seděla a dívala se, co jí tam háže. Ne, nevěsta měla tam hlavu. A večava. A to už byla, teda, ještě jako v tom parádním kroji v čepení nebo? Ne, ne, rozpravěná. Ve spodničkách, alebo něco, a tu zástěru měla. Jupce, měla jupce a ve spodničkách. Ano, a zástěru, a zástěru, aby ty peníze mohla potom v tom. Dívala si čepicu. To jako tak se. A potom, aj když šla večer, už nevěsta v tom k muzice, no. Také už nesměla jít v tom bývém fjertu. No ne, to už... No a teda, když se dělalo to čepení té nevěsty, ještě to se dělalo kdy? Co? To čepení. Čepení, no jakože jezdělali čepení, dali šátek, jakože je vdala. To už jak dělá, to kdy chtěla, tedy si to sdělala, ale to já vím, já si pamatuju, že jsem byla ještě u muziky v čepení. Ano, až došla z předvečeřů. A jsem došla z muziky, do štepru jsem se odčepila, jak jsi dělala čepení. Až na noc. Já šla jak když spat už. Ne, před házáním dokonce. Ano, před tím házáním. A jako sama jste se přeslékla, nebo ještě to bylo jako oficiálně? Ne, to sama. To sama. Sama. A když se to dělalo, tak to na široko, to si pamatujete, ne, jak to asi ani bylo? Ani to já nevím, to ti tady se tak jako nečepilo, ne, neočepilo. To když jenom to, že říkali, že moc se vám nevěsla, když byla tak spat. Že to měla... Když se to na tu hlavu. No, my už jsme měli čepec jako nasaděný. A došli jste z té odpovědní muziky na večeru, dovedla jich muzika, že muzikanti by večeřali, všetci tam večeřali a ona se rozpravila, sdělala čepec, dala si, nechala spodničky, jubku a seděla v tom kůtě. A čekala, až se jí tam ty peníze. A večer byla muzika. Večer byla zas muzika a na druhý, to bylo v sobotu, jako byla ta svatba, ne? A v nedělu potom zase všetci ještě zešli a zas muzikanti došli, ne muzikanti, ale ten muzikant harmonikář a ten potom, tam se dělali potom sa Strašák, Satančí, Ubičková, Serucká se tancovala. A Ženostková, Žen potom. No a to hež Havránku, to bylo na ten druhý den, chodilo sa s krojkem chleba a tam se dali peníze jako drobné, jako se tam na skládali a vždycky strýc Tomáš, Mika chodili, jako oni hrávali aj na tu muziku, jako a oni to tam vždycky věděli. Ale že věděli, že se to tak dělá, ale chodívala s ním družka. No a tak a říkala, hež Havránku, ústup na stránku, ústup dalej a šířej, ať já můžu k tejto Mařence blížej. Mařenko, ty svobodní, ty bys třeba tohoto Francka nemilovala. Nech si tě rmouti ti, ale potěší ti, že tě tam tvůj milý, věrný, rozmilý Jožka miluje. Co mu zkážeš? No, co mu zkazuješ? A ona musela něco, zkazuju mu, zkazuju, že ho věrně miluju. Zkazuju mu, zkazuju přes branku, že má jinou galánku, nebo přes střechu, že ho mám radši jak pítel ořeku. A vše, co si kdo vymyslí, no. Ale to svobodní. Ale to svobodní. A to ty mladí, nebo kdo chtěl, tak šla k té muzice a ty staří, kteří ostali, tak ty dělali co? To, ty všetci šli. Jenom kuchářky ostali. Všetci seděli na ten druhý den potom ty všetci doma. A potom oni hráli, dělali, jak když z tu metu, jak se to, že strašák. Legátkovou, Hubičkovou, Šátečkovou a takové, to sa všetko. A to bylo v tom domě, to už nebylo. To bylo v tom domě, ale to bylo velice zábavné, to bylo najpěknější. A to byla Širáka. No, ano. No to už
už bylo až potom, ale to byli takový muzikanti, ten Mika rozšípil, kteří to už tak znali, najdec byli ten Mika, já ten Žihat. Ovečka, zkovala ty knížky na své místo. To tam dát. To je dobré, nehýbám si. To no. A co ještě chceš vědět? No, teď jsem tam se s nima přerušila, no? Nic sami. No, to nevadí. No, takže na druhý den s koláčem, jak se chodil. No, tak to potom se šlo s koláčem, ano. Jak když s týma, každá nevěsta měla svůj koláč jako pro ženicha. Ano. A šlo se k to ženichovi, ona ho tam nesla, ten koláč, a zase jí... Tam se to zase, začíná v nedělu. No, a to až na druhý týden, to až na druhý týden, to se tam ten koláč nesu, ale to se ty lidé, ty svadebčané nastrojili do všejakých maškár a nějaké děcko třeba nesli v peříně nebo s kočárkem. Ale to se nejsou tam, kde ta nevěsta už měla bývat. Pro koláč se šlo bez ničeho, jenom děkování rodičům se nejsou dor, pro koláč. Ale s koláčem, kde už ta nevěsta měla bývat celý život, tak se nesly duchny, hrnce, peřiny, duchny, hrnce, peřiny, to je stejné. A nejsou se ten koláč. Ale ty se začínal až za týden. Za týden potom došli ty rodiče. A u masážíku aj tráva. Ano, vedu. A já, když se zavdávala, je koza se vedu. Maša Matuškova vedu a kozu. Někdo vůz. A to je Mařenka vaša, ne? Ne, Maša Matuškova. To by obřad. To by obřad, ale ne staré věci. Dobré věci. Ano, ne, tak jak čekaj, to vozí. Co vyhážu. Ne, to jsou ty věci, které nevěsta jako dostala a potřebovala. A my k nám tam dojeli na vozy. S koněma a plné maškar. No, ale víc nevím. Maškary, maškary. Maškary byl tak po náš teď. Teta podle se ze strýcem, jak se brali, myslím, tož tam byl za maškaru s tetou Hejdovou. Za chlapa a za babu. To si jich pamatuju. No, a vidíš, a ještě na té svatbě se aj holič dělal, no, já jsem většinu na každé svatbě dělala holiča. A šlehalýma byl tam, až volit věc. A pohlasnila, a já mám brusek, dobrý brusek. Kulavěnky byly na to speciál. Zasývaj to, no. No, to bylo velice dobré. Co chce brusit, může brusit se mnou do rána. Kulavěnky byly. A ještě na toho muzika. To se víš věrnu. Muzikanta sa vybíralo, že na opařenou ruku, nekedy ženská si zamotala ruku a šla vybírala po všetkých na toho muzikanta. Aby to no, a my jsme byli na svatbě a byl tam doktor Veselý, u koho jsem to byl a já nevím. A doktor Veselý a dávali, holili a dávali ty gatě reformy, víš, no, takové. A já vždycky na řídí jsem měla zrcátko uvařené, uvázané. A vytrčila jsem žít. A po tý kočku. Z králíka. Doktor Veselý říká, prosím vás, dajte mě ty reformy, ale nedávajte mě to tým, tu cviklem ke krku. No a ještě víš, co se dělávalo, aj babi se zahnali, jak když do jedné místnosti a v čím se zavázali chlapovi oči. Ano. A předváděla se mu baba, jak když, a on měl poznat, svoju ženu měl nahmatat a šmátral, víš, a když ji poznal, tak bylo dobré, a když ji nepoznal, to už musel platit. No a tož tak se to se tak... A s tím žebřem jak to? Žebřem dělávali. A žebřem? To kvůli se na žebři, ne? Kulí, mě kulí vždycky na tom žebří. Ne, žebř se dál. To musí jako, baba to myslí, přejít, víš. A můj si vždycky lehu na té. My jsme museli být na každé svatbě, protože my jsme dělali každým blbcu na svatbě. No. Nás všady volali. A to můj si vždycky lehu na té žebř. A já jsem přišla, víš. Ale počkej, on tam... No, on si stoupil, měl baterku a já jsem vodila těch svadebčanů, ty děvčice jsem vodila přes ten žebř. Tak museli jít na široko. Oni museli jít tak na široko přes ten žebř a jak přešli, tak můj honem si tam lehl a všichni svítil. Ona se otočila,
A taky když si paní doktorová kdysi byla, ona myslela, to bylo na oblídí, že kdo si ji podvědala. Bakáci lázejší, on je z Kněždůba, ne? Ano. No tak se tam dojela celá horda, jsem tam vařila horda kovářů. Já jsem byla po ruce pravě na dvoře, tož na žebříně nesli, vysoko na žebřín, já jsem ležala a sukně na vrchu a kulíně, no a za kolik je jedna podkova, no, za tolik druhá, za ano, to byla hrůza. No já jsem tak byla, když jsme tak byli, jak když Helka Lopatová, když se vdávala, tož oni svatbu nějak nedělali, ale my jsme tam museli být, protože bez kotačku by se to neobešlo, a oni zase Hoťané, když viděli, jaká já jsem, no, veselá a všecko, tak my jsme museli jít do Lhoty, aj, víš? Aha. A tam nás kuli, a tady to nebylo tak ve zvyku. A to, to tam se samozřejmě okutno. Několikrát. Ještě se dělával vláček, že se natřeli stoličky sazama a jeli se, a teďka je tunel a zakrýli se všetci blízaži molení černým, to jsem to ne. To se nějaký sami pamatuje. Ale s tím žebřem, a nebo potom se aj seděli všetci svadevčané okolo, jak když ne okolo stovu, okolo stěny a vzala se sklenka a zatočila se a na koho, jak když ta sklenka, to ju chlap zatočil a na kterou babu se ta sklenka, jak když otočila tým hrdojem, tak museli jít a museli se obtulit a zatancovat a zase i potom. A tak se takové blbosti. Oni se tak bavili. Tak se bavili. Ještě tu mám, tady jsem no. Dočetla, o tom prodávání těch peřin. To, no, to. Ty nejsi kupec, ty máš jít. Ty nejsi kupec, jedu kupci od Hulína, ej pýtaju zač peřina. Po 20, po 30, pojď si panenko, pojď koupit ti. Nebo ženichu. Ženichu, aha, ženichu, pojď koupit ti. A včelkaj došel kupovat, došel kupovat, nebyl to ženich, víš? Tak to on se mu zpívalo. Ty nejsi kupec, ty musíš utéct do suchej loze, kupovat koze. A zase jí došel někdo druhý. Zase, takže až to, když se dojelo jako s těma maškarama, s tím koláčem, když se dovezu ten koláč. A ty peřiny, a to se na ulici. To se mezi dveřama, jak když většinou, jak když prodával. Navlečené pěkné peřiny, celý huk. No, my jsme kvasněžci bývali tady naproti Božky a my jsme obešli celý Lán. Aby všetci viděli, no. To bylo na krátko. To však vaše. To se nehodí, tak na krátko. To se musel neznadejem, no. No, je to tak. Ještě jsem zapomněla na jednu věc. No. Na zatahování. A potom nám to ujelo. Zase jsme pokračovali dále. Víš, já jsem těž zapomněla řec, že vždycky mě naši babienka zpívali písničku. Co sne, co stonečko, co zdělala, že s přežoltářem před božskou tváří přisáhala. Nechtěla jsem, musela jsem před oltář kleknout, ručečky zepnout, musela jsem. Včera zbyla mamíčina, a dneska už si ženichova. Včera zbyla mladou ženu, a dneska už si mladou ženu. Včera zbyla kotáčková, a dneska už si mytáčková. Já jsem mytáčková. No prostě to vždycky od nás bývali. Ano, to. Tak to jak kdo víš. Ano. V některých rodinách. No. Ano. A s tím zatahováním to bylo, jak se šlo zkustit? A jak se to zkustit? Maškary víš, včil nějakou takovou. Šňůru nebo tyto zrháčky, jak když bývali, no, a na tom byly pouvazové čeplička, kabátek a takové všelijaké dětské věci. No a tím se to se jak říkalo. Musel ten ženich jim dát jako peníze, jak když tím, co zatahovali. No. Ano, a museli si mět víc, když někdy zatahovali aj troji čtvrt. Neboj se. Mohli ale být, že ona po cestě. Ano, já nemůžu
hráli, muzikanti a zatahovali. Ano, já vám ještě zase odbočím, ale jak měli svatbu, co z Švecie vyšla, to nás uvyšovalo. No, Švece, no. No. A oni měli svatbu zarovno týma matuškama. Matuškama, já jsem donesla tu fotku právě. No, ano. A včelkaj, oni... Cigáni byli ustanoveni, už tam byli roztáhnutí, že jich zatáhnou, čekali. Že jich zatáhnou, ale ta nevěsta, ta Sovišová, oni byli taká srandy. Oni to řekli tým muzikantům a muzikanti se otočili a šli důle, ne hore, víš, a ty cigáni s tím provazem takali tam za něma a oni se zase otočili a maširovali pryč. Taky kdo věří. Že ona byla taková... Rozkrali tam Magdalén, kopí. Měž za stůl, Henka, sedni si za stůl. Tož to zatahování, to bylo potom... Prázdná, podívej. A co ještě potom bylo? Tož ty srandy, jak to srandy akorát, všetci se dívali. A potom za ten týdny se ten kováč načínal, ale to už došli jenom rodiče. Jedni druzí a nevěsta, že ani jak víš. Tak Janě, už jsme byli vdané, že? No, byli vdané. To už sám nějaký uvažila nějaký, měl povědnali na čas a ten do důvíčka se na někoho tam. Ano. Tak jak my, tak jste byli dlouho spolu. No. Kolik? Vy? 56. Ten koláč těch milostí se jedl kdy? Ten se jedu někdy u muziky, když byla odpovědná muzika, a tak se ten koláč tam mohu dát a trhali z toho kluci pro děvčiska za volenku. Aha. Za volenku, jako dostávali tu milost nejako za tu volenku. A jinak se to neslo potom, když se to nedalo k muzice, tož na, zase na druhý, na tu nedělu s tím kováčem. Zas přes celý hukale. Jasné. No. A to už potom se jedlo, víš, bylo to jak kamenky, ale děcka všecko zedlí. No. Nebo se žili. Víš, ten čas, když se to nosilo, ne, to byla vzácnost. To byla vzácnost. Protože to bylo na snídaní jenom aj kafe a tak. Na čaj obyčejně bývalo, ale najvíc byla Božálka, že? No. Božko, slivovice. A dědáčci vždycky chtěli chleba, šmitku chleba, štandru, šmitku chleba. Ne, to si, jak když máš dali tu šlípku, dali si šmitka, víš, to je šmitka, ta byla šmídečka. To si dali do huby a lejeli si gořa. No, šmitku, oni vždycky říkali, dáš šmitku a štampa. Dobrá, oni se snídávali. Tak se snídávalo prvé. No, to takové a potom... Pijali ty rudé, to vždycky naši děláci tak začínali se, no. Nalejeli si gořálky do toho a nadrobili chleba. A i ty nebo... děcka museli jesť. No ale já děcka se to nedával. Ale třeba, když byl burčák, jak se presovali jabka, to se nikdy nevyhazovalo, jak při takové roli. Tak se presovalo. No, a ráno se ten burčák snídal. To Božka viděla. No. U nich prodávali ty peníze. Kde byla? Morko. Tak co dál? No. Tak ještě nějaké ty písničky, kdybyste ještě pospomínali, co se tam zpívalo. No, opravdu to... staré, jak to není moderna šíla. No, to... Když jsme měli svícu, jako, tak jsme jenom děvčice byli. Jenom děvčice. No, ano. Děvčice, no a... Svíca u děvčice, tam byly jenom děvčice. Oni zpívali a pletli ty věnečky no, a chystali si takové ty věci. Vinšujem ti, kamarádko, vinšujem ti štěstí, aby se ti dobře vedlo, aby se ti dobře vedlo v tom stavu manželství. A když se ti zle povede, kamarádko moja, přijď se ke mně postěžovat, přijď se ke mně postěžovat. Budu-li já doma, už ti žádný nepomůže, ani tvá mamička. Už ti žádný nepomůže, ani tvá mamička. Už tě musíš až do smrti, a už tě bude až do smrti.
pole tvá hlavíčka, chytni to vyšej, už ti žádný nepomože, ani tvůj tatíček. Už ti žádný nepomůže, ani tvůj tatíček. Už ti musíš až do smrti, už ti musíš až do smrti znosit svůj křížíček. Co zpívali třeba chlapi tomu ženichovi, ty kamarádi, ne, co si pamatujete? Ne, to zpívali, zaspívali sobě ti hučtí mladenci tuto písničku, která se skládala na pěkném vršečku, to tři měsíčku. Nedaleko dědiny, aby lidé věděli, by každou panenku, která je ve spánku, probudit mohli. Vstávaj, milá hore, potěšení moje, podaj ručenčku. Já musím do boje, potěšení moje, připni šavličku. Ručenku mě podala, šavlečku mě připjala. Přitom ani slova promluvit nemohla, hořce plakala. Ale byli svatební. Já to už nevím. No a to jsem nekeru tu starou svadební ještě, kterou si pamatuju. Něco na těch domkách staré, co vzpomínali, nekeru ty staré svadební takové, co to? Co zpívali? No, já také nevím, ale vím, že se to něco zpívá. No to jsou čáli v dáze, když dává o dívča, když dává o dívča, s Bohem svoboděnce. Když Bohem dávalo, žalostně plakalo, až to hudské zvony, až to hudské zvony, smutně rozvolnělo. Já nevím, tak vždycky to už, tak se počkej, ale ještě to ještě zpívali. To už jsou staré písničky, ale no. Kluci zpívali jiné, že? Ty kluci zpívali jiné písničky, no. To nevím, co ty kluci, no. Tož kluci. Oni měli extra. Do Dunaja padala. No, to se zpívalo tak. No, to věc. Já tyto, jak ty děvčice, ty mladé jsou tam, víš, to už je jedno generace, tak já ty jejich písničky takové neznám. Ne, my jsme zpívali takové Pásu sem koně hnědovrané, zajali něj kunoviané v té Hradišské bráně, anebo v Buchlovských horách, tráva zelená. To zase nás učili Ignáce ten. David, teďka je koupil Hájek nějaký zpěvník. A jsou tam teda strašlivě staré písničky, jakože to řekl Striciana, říká tyto písničky, jako už jsem a já skoro zapomněla. No. Jo. Takže jako text by byly potom akorát se dojde, než tak poradit. Uh-huh. Co no, ale vlastně budeme vědět, no já jsem to tady... Ne, to je text až z notama, všechno, jako to je zpěvá. Já jsem to tady dělala pořádek si z jedné a našla jsem tam zešit. S pěsničkama, no, jak to na spodku jsem ano. Ho měla pod čatama daný. A to jsem si to... Být. A ne, nejsou, to už to jsou takové tyto, co jsem já byla už jako mladá, to jsem si to psala, no takové všelijaké. A na některé už jsem ani noty nevěděla. Já jsem si potom začala zpívat, jako jak jsem seděla doma, tože, a na některé už jsem ani notu nevěděla. A já jsem potom začala vždycky zpívat. Dnes z večera ráda bych ti dát chtěla. Ráda bych tě chtěla. Ne, já dát chtěla. Já dát chtěla. A maminka, že brali ty pagášo, takové se zpívá. A oni, já se mě ani nedávalo, co bych dala. A oni už ty pagášo, takové se zpívá, co bys dala. No. No, nebyla to písnička dnes večera, no, ale bych ti dát chtěla. No, to se zpívá. Alebo já ti ho tam našrubuju.
Víš, oni byli také ty pěsničky všelijaké. Nebo oni zpívali. A ten Míka, jak to zpívali? Kmochen, kmutřenečko, jak se vám to lubí. Kmucháčečku lepší, jak ty hubí. Kmutřenka s kmucháčkem na ruby. Obratili košulu na ruby. Ej, kmucháčku, jak se vám to lubí. Ej, kmutřenko, lepší, jak ty hubí. Anebo, a Janíček, podvodníček, položím si majdalenku na chodníček. Nepoložím, není pravda, napíva se kořalenky sama zbádla. Ráda preju, ráda len, který teče z bečky ven, aj ráda přadu, teňučko, až je v bečce malučko. A ráda předu, ráda len, ráda pěkné krávy mám, nerada jim trávu dám. A takových všelijakých... No, no, to jsou opravdu, no, ale staré. To jsou babienky. Ano. A to ještě, měli... Co to bylo? Jak... Měla jsem galánu, jak na hrušce hruše, a včil mám jednoho, bolívá ho břuše. Měla jsem galánu, jak na hrušce listí, a včil mám jednoho, žeru něho listí. To je jak když fašáku fašáku. To je ale 150 slov. Ale že tak si to ty lidé vymýšleli, všechno rýmovalo. No, všechno se rýmovalo. A bylo to o té době, a tak jak to prožívali. No, to, že jsme si včetli... Oni už věděli, že dát chtěla, a já jsem ještě nevěděla, co dát chtěla. Babinka už tě měrko rojí. Už něco tagážo takové se zpívá. To je tak, jak já dneska jsem byla u našej Květky a tam si chodí za verbuku. A Ivetka mě říká, babi, vy jste ju zase dneska včera naučili jakousi pěsničku. A já říkám, a jakou? Ježíš Matěno. A já ani nevím, jakou jsem ji naučila. A já si to všichni, ale nespomenu. Ježíš Matěno. A povídá, a já jsem začala zpívat, co si zase, jak jsme šli důle z vodu, jak si šla na, jak když na procházku s ní chtěla jít, a ona říká, to kaj tuto ne, to ji neužte, ona to netuví. Zpívala velká zpívačka. No. Ona měla 2 roky, ještě ani neměla, už měla celou našu hymnu. No. Ano. A teda tak to ještě, když se ta svatba probíhala, tak tam hrála, říkáte, harmonikář hrál, a potom aj do co bar, co uměl, mohl se přidat, když už měl všechno. To je pravda, no, že kdo co uměl, že každý začíná. A ten harmonikář, ten byl tahoun. Jako... Ano, jo, to si každý pozval, jak když je toho harmonikářa. Tak měli jak puchu, rozčípí ruku, až na druhý den jim ji léčá. Ano, oni všetci měli. Zmoženou, to je jisté. Svaň, no, a i muzikant bar, jaký se mohl přidat, když to nepřetrůbil třeba, nebo tam... Ne, to byl harmonikář. Ten harmonikář, ten byl na to určený. To už věděli, co ví, že... Potom byl Nemrava Brmba, ten byl harmonikář veliký, starý Brmba. Starý Brmba. No a šakají ten Janek také. To šakají tyto mladí, ale to už my jsme znali toho Jana, ten všechno. To někteří mají. A kdybyste náhodou, já jsem si myslela, že kdyby náhodou k tomu došlo, k tomu harmonikářovi, to, že Janek, myslím, dohnal by to zahrál ještě. Určitě. A při nejhorší, když to žladě... Kopřivu? Kopřivu. Janek Žiha, úplně mají. Aha, no vidíš. Nebo je Franta. Ano, já nevím. No baže. Služí mladí. Je jich tento. Žiťa, nejmladší harmonikář. Ano. Všechno mladí. Jakože, že svíči toho jsou starom starý, že by to třeba chtěl tam jako trošku mladšího člověka na to, ne? Nech, to já jenom jsem si říkala, že když to tam vyvěděl, čeho muzika tu, jak se říká. Jakože to muzikant to nemám, jako obavy, že by nebyl. No, ale ten harmonikář k tomu patří. No, to každý mě bez toho to nebylo. Na Váně u Donau vždycky byli starý... Rozčíkují. Ne, naproti. Polánky. Viktor, co by, Jiříčka. Jiříčka. Jiříčka hráli na harmoniku. Ano.
A s tou svojí po té dětině se chodilo z dechovku, vždycky s muzikou. Ano, ano, to dechovka. Vyzničí mi nezničí. S kováčem, to šlo je harmonikář. Harmonikář je s kováčem. To už tam břeskal, do co dělal, jako to už tam bylo. No Rasku, ale ještě vaši děda také chodili vařit na svatbu. Já jsem s těma naposledy vařila u mléčku. Vyšel jsem takový příběh, jak dědeček Radkův poprvé v Luku dělal bramborový salát. Že si nechal nachystat všechny věci, co k tomu potřeboval, vyhnal všechny tetky ven a sám to teda dal všechno dohromady. A že velice se to všechny mluvilo, nikdo nic jiného nejel, ani maso nechtěli ti lidé, všetci jedli jenom ten bramborový salát. To takové novinky jsem zavádělo. Lukáře, ještě myslím, že i babič takový jako veliký. Že oni jako byli takový srandista, taky ukecali moc prostě. Já jsem s těma naposledy u těch mléčků, tam jsem já už ale tu svatbu vařila, oni byli tam nemocní už. Už nemohli, už seděli za stolem a už jenom jako... A mléčko by byly naša rodina. Jsou, jako, ano, však, ano, to byla... A taťka mě říká, že tam se chodilo poprvé na televizu dívat nějak. A, nebo hodně k mléčkom. Tam... Ano, a trubičky pekly dobře. No, ale je cukrášek. Ano. A Jakubiče, oni by se učili v Bratislavě. Na toto na Váně se dělala silnice a tam ty lidé tukli kameň. No. A jo, ten Jožka Jakubíčku a Mléčku tam také tukali a my jsme se potom ptali, a kde je Jožka Mléčku? A ty, já Jožka se učí do Bratislavy cukrářem. No, byli cukráři. No, on pek dobré trubičky. On všechno pek dobré. Potom už Mléčková. Ano. Mně na svatbu, já když jsem se vdávala, tož peku Jožka Mléčku a Žandovští. Žandovští tam potom začali pět. Takže s tím cukrovým to začínalo čím teda? Začínalo to lineckým a těma trubičkama třeba až postupně se to rozšířilo. A oni všeli jaké... Milostěva. Jakože co byl zákus, první byly milostě. Milostě, že tak, motřenka donesli. A prvé se na svatbu, kdo šel na svatbu, tož každý si tam donesl koš zákusku. No ale to už potom jako... To už jak šel na svatbu, tu sobotu a dort ještě. Motřenka donesla a koš a ještě dort. A my si nosili ten dort. A svobodné děvčice. A litr slivovice každý donesl. Jako donesl, no, každý. No a když šla celá rodina, ta donesla koš. Koš, ano. A potom už se to dávalo v lodnách. Potom už se dávalo v lodnách. Radši peníze už to bylo. Ale dávali se dlouho prezenty. Ty lodny se dávali. Žádný koš se nenosil. Potom se koše nenosili. A to se chodí vypošávat. Vy máte koš. No, já ho mám ještě do včišku. A každý si ho pošává. Všetci ho nevěděli. Franci košíkař, aha. Na záda, v tom koši se to nosí. A když se potom šlo, když měli děcka, ten bude hrát. Když se šlo jako... Motřenka, když nesla do kůta, tož nesla v koši nesla milostě, koš milosti a v čílkaj nesla 5-litrovou konvu, slepku uvařenou, okšen, no a to jako nesla. A za týden šla po druhej, zase nesla koš doječku a kožávku mu a po třetí zase jí nesla koš zákusku. No, první nesla milostě, potom nesla trubičky a před hostinu koš doječku. Nebo tak to bylo, to bylo. Že já jsem to několikrát spala. Trubičku s polévku a s těma jsem šla. A slivka tam. Tak se to nakyslo, jak bylo. Jenom, že to byla kombička 5-litrová. A tam byla celý kohout, celá slivka vrazená. A okše se nesla na misi. Ano. Já jsem nesla do kůta včera naposledy tyto dvojčata o Harkovi. To nemožný mladko musí tady. Aha, takže to dnes tak to máš od tata. Znala, že to bylo i Thank you.